Tak dobrý den, nebo večer, už je kolem 7. Jsem tady na druhém stanovišti, bych to popsal tak, že to je České středohoří, jenom lesy smíšený okolo, louky, žádný pole, dole tu nejsou, nějaký zahrady, to vesnice. A tak se chci jenom podívat, jak to tady vypadá se snůškou, hlavně z lip, kterých tady je dost. Byl jsem tu někdy před 10 dny, tak to vypadalo, že začínají nosit. Tak se podíváme, sám jsem zvědavej. Musím nějak jednou rukou takhle to zkusit, protože nemám to tady jak umístit. Mám úl vedle úlu. Takže. No, tak tady už asi vidím, že už asi snůška je. Což je vidět přes folii. Krásně jak stavěj. Jednou rukou to je očistec. Já jsem tady koukal do oddělků letošních, co jsem tady udělal. Tak to vypadá opravdu slibně, jo, protože ty měli divočinu postavenou. Jsem to rozšířil. Tady vlastně celý včelín je optimalizovaný plodiště, všechny včelstva. No, podíváme se. Zkusíme nějaký jeden rámek povytáhnout. Jestli se mi to nějak podaří. Na to nejsem frajer. Jo, je to plný, no. Tak to holky takhle stačí, nebudu to vytahovat. Ještě nevíčkujou, ale je to plný, jo, je to těžký. Je to těžký. Zkusíme to sundat a mrknout na další medník. To byl polomedník jenom mezi stěny. Tak já dám pauzu a mrknu se na to dolů. Takže jsem sundal vrchní medník a tady je ten polomedník. Jako, má tak 30 kg, no, ten vrchní medník, takže je plnej. A tady ty mezistěny, jak vytáhli, se podíváme. No vytáhli, ty už budou určitě postavený, ale jestli tam něco taky mají. No, mají taky, jo, zanesený. Byl lipový med, všechno. Ale mně to stačí, já nemusím koukat dál. Vím, že budou plný. Jsem mohl podívat tady vedle na včely třeba, asi se na tom stejně, to není náhoda. Tady se podíváme. No, tady taky asi to vypadá, že to bude už naplněný. No nejhorší je, že já teď nemám už času jim odtáčet, jo. Protože mě by bylo by lepší odtočit něco, protože malolistý lípy teprve začínají. Tady to všechno je z velkolistých. To se říká, že nemedujou, ale jednou za několik let taky můžou, jo. Třeba jednou za 10 let a letos to vypadá na ten rok, protože nic jiného tady pořádně není. Nějaký ostružený pár tady, co jsou v okolí, z toho by to asi nenanosili plný medníky. A co máme velkou lípu, velkolistou na zahradě, tak ta hučí od rána do večera, nebo hučila. V kuse. Je perfektní počasí na lípy, ty potřebují právě teplo, dusno, což letos jako vypadá, že by mohlo být, nebo je zatím, ještě má být dál, předpovídají. Takže ta lípa opravdu má hodně nektaru, jo. Nevím, jestli to vytáhnu. Mám i kleštěné rámky někde, ale ne asi tady. Musím to zkusit nějak povytáhnout. Jednou rukou to je opravdu, no, cítím, že to je těžký. Jo, taky plný, jo. On ten taky vypadá, že je tmavý, ale to je tady, že jsme v šeru, ve včelíně 7 hodin večer. Jinak je to z lípy. No. Tady se ještě můžu podívat na loňský oddělek, který jsem přivez. Mám tady
Tomu jsem dával před těma 10 dny, myslím, že to bylo. Tady nástavek jenom, polomedník jenom mezistěn. Tak se mrkneme tady, jak na tom jsou. Nějaké mám srovnání, jo, já včera řím i klasicky, ještě mám pár úlů a Eurodadandu. A musím říct, že tohle mi sedí nejvíc optimalizovaný plodiště. No, halejte, jo, dal jsem ho nahoru. Dal jsem nahoru prostě jenom nástavek mezi stěn. Je to 10 dní. Je to loňský oddělek. A jak to vypadá? No, vypadá to, že to postavili a plněj to, jo. To téměř plný taky. Takhle si to je vidět. Za 10 dní. Takže ta snužka tu byla pěkná. Jestli by včelaři jednou rukou, tak to je asi všechno pro tuhle chvíli a já to dám zpátky dohromady. Ještě se mrknu na zbytek včelstev, ale to bude asi všude stejný tady. Tak se mějte a ať se vám daří a vytáčejte. Ahoj.